Tak, já si tam u Assassin's Creed 3 multiplayeru. Konečně to vyšlo. Jsem strašně rád, ale multiplayer nefunguje. Nebo spíš jako blbne. Nepodaří se mi zatím připojit do hry. Asi jsou servery pod nějakým tlakem. Protože když dám tady rychlá hra, abych se mohl připojit, tak to prostě nedá, ale nic to nenajde potom. A potom to spadne a multiplayeru hrát nejde, protože se to odpojí. Občas se to nepřipojí vůbec, no prostě. Bohužel to nefunguje, no. Asi servery jsou fakt pod tlakem, no. Nic, ale co jde a co už jsem zkoušel, je vlčí smečka. Čili anglicky je to Wolfpack. To je rozhodně anglicky lepší. No a tenhle mod spočívá v tom, že můžete hrát ve čtyřech hráčích, ale jelikož nefunguje to, jak jsem říkal, s ostatními hráči, tak budu hrát sám. Už jsem to zkoušel, proto jsem taky druhý level. Sám to hrát můžu, takže to ukážu. A standard. Můžu si zvolit tu mapu. Já dám asi tohleto. Že jsem zatím moc map neskoušel. No a cílem je zabíjet NPCčka. A musíte dosáhnout určité sekvence, abyste prostě musíte dělat co nejlepší killy. Pochybuji, že to někoho najde. Tak, můžu si vybrat postavu. Oblíbil jsem si strašně tady tohle. Myslím, že anglicky to je priest, čili kněz. Takže jako... To je borec. Myslím, že se nikdo nepřipojí, což je škoda. No nic. Je to rozhodně dobrý. Ale možná se mě to bude sekat, takže předem se omlouvám. Your objective is to work as a team to reach the next sequence. Score before the timer runs out. Tak, co mě tady na tom multiplayeru docela vadí, je to, že se to ovládá jinak než singlu. Běh je na jiný klávese a podobně. Takže. Kde? Čo tady? To je on. Přesně tak, aby se to mělo dělat, prostě zabíjet za co nejvíc bodů, což já jsem se dostal do 12. sekvence a už to nejde. Už je to strašně těžký. Proto je taky potřeba to hrát více lidí. To je on? Asi ano. Proto je nejlepší nahrabat si co nejvíc bodů hned takhle ze začátku. Ježiš. Jsem udělal chybu. Jo, tak já si to nechám nabít. Pokusím se ještě dostat soustředěnost. Tak on je dole. Špech, tady. Kde? A. Sakra. Nenabil se mi vadí. Je dobrý, jsou tady i cíle, které vám přidají. Přidají ty. Asi si mě všiml, sakra. Tohle to se mi strašně líbí, jak to rozhodne. Proto mám nejradši, to je prostě luxusní. Akrobatické zabití, no pokusím se. Už jsem v 7. sekvenci. Vidíte nahoře čas. Jo, toho času opravdu dost málo. Kde je? To je on? To je on. A jo, to je ten druhej.
počkej, dělej, inkogni to. A zabít. A kde je? To je on? Neskusím dělat to? Vzduchu, jsem chtěl. Sakra, doufám, že mě bude slyšet, přijde mi, že to je strašně nahlas. A kde to? Jenomže on čas utíká, sakra. Když tak se omlouvám, když by toto... Když bych nebyl slyšet, opravdu se omlouvám, ale... Teď už je pozdě. Už prostě je potřeba... To už čas už rychle utíká. Onem, chybí kousiček. Tak, chci ještě nabít fokus. Výborně. Už se těším, až to bude fungovat normálně. Tamhle myslím. Ne, to není on. Tamhle. Ne, to funguje. Jo, to je on. Onem, přibliž se, přibliž se, přibliž se. 30 vteřin. 30 vteřin. Kill the extra target. Jo, to on nezabiju. Kill sequence reached. Extra time. New targets available. Cože? Civilian killed. Yeah. Onem zabíjel. Sakra. Jak to? Když jsem dával zabít. Smrt. Synchronizované zabití, to vůbec nevím, co to je. Bezhlavé, to není dobré. Je, on je tady. Občas ti zkušenější už mě dokážou poznat, když se to k ním přiblíží, což je hodně blíž. Tak. Tady je blíž. Je, oni jsou dva, tohle to bude hodně těžký. Musím to udělat. Teď takovou jinou taktiku, než jsem to dělal dřív. Vidíte, teď už to prostě nejde jen tak udělat. Aby si mě neto nevšimli, prostě už. Za víc bodů už je to opravdu těžký. Už vás poznají, když se k ním přiblížíte. To on? Tak, teď už to je opravdu... So hard. A? Zatím jsem úplně nejdál, přiznám se. Aspoň diskrétní. Už mě začíná podezřívat. Já už jsem level 4. Sakra, jak já to dělám. Zatím jsem nedosáhl 1000 bodů ještě. A to hraju dneska po druhý. Nebo celkově po druhý hraju multiplayer, nebo... Po druhý hraju Wolfpack. Je on. Soustředěnost? No, pokusím se. Celkem je kolik sekvencí? Myslím, že 20.
New sequence reached. Extra time. 1000 bodů. Ha ha ha. Yes. Tak. Tak vojáka dám prvně. Za přepadení, co to sakra je. Lak, sakra. Nevadí, nevadí, čas ještě trošku je. Ježíš. Extra cíl, ten prostě musím zabít. Kill the extra target. Ne, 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 dělej, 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 dělej. Výborně. Na to, že to hraju sám. 11 000 bodů, zatím můj rekord. To on. Zlavé sakra. O, to jsem daleko, to jsem daleko. Kde jsou? Nejdřív tohle a teď tohle. Jo. Protože když bych zabil jenom jednoho. Kdybych zabil jenom jednoho, druhý by mě obráčil. To už se mě totiž stalo. On. Myslím, jestli to jsme taky jsou krytu. Kill succeeded. New targets available. Ty jo, když jsem to hrál včera, tak bylo to nějaký těžší. Asi se snažím, když natáčím. To je on. New target available. 1050, ha ha ha. Vystěníte, co to bylo? To byla bomba s penězi, která mě pomůže rozeznat NPCčka od... No, od pravých hráčů v normální hře, ale ve Wolfpacku jako od cílů. Velmi dobrá věcička, ale... moc se nepoužívá. Nebo já ji asi moc nepoužiju. No, tak. 550 bodů to dokážu. No a 450 to dokážu. No, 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 no. Yes, yes. Extra time. New targets available. One? I think so. Už mě prozvím, jsem mohl tady, protože by mě mohl. A ten zdrhá. Radši ho zabiju. Použil asi prskavky nebo nevím. Poprvý v životě hrajou multiplayer v Assassin's Creed nebo poprvý v celý sérii. A dneska podruhý v životě. No, zatím jsem hodně daleko, opravdu. To se musím pochválit. Počká, jsou tady dva. Kdo je někde v prdeli. Tak. No to mě štve, ten kusíček vždycky chybí. Tak, inkognito, inkognito má. Ale ještě soustředěnost. Available.
Ojojoj. To je on? Musím zkusit. Je. Nená se nic dělat. Mám poslat. Kapitán, to už zní trochu hardcore. Ty jo, sekvence 20. Jsem dobrý. Kdybych to dohrál na druhý pokus. To by byl gól. Který z nich? To je napravo. Ne, vypadá to, že on. Ne! To je smrt, on mě omráčil. Zmetku. Extra cíl. Lovec. Tak použiju bombu s penězi, opět. Ne! Sakra, já jsem to nestihl. Zmetek. Zasraný. Hajzl. Ti dám, kde. Nepovedlo. Se target. Jsem na vás uší. Text the target. Ne, on utíká. Tak on mi naběh. Blbec. Musím to risknout. Jsem to nestihl. Jak si myslíš, vole, že zdrhneš, co? To... se pletej, zmrde. To už asi nedám. Ale vedl jsem si dobře, to musím prostě jako uznat. Bombu s penězi už mám. Vyvedený zabití, no. To nevadí, hlavně jestli mohlo to, ne? Pro mě je spíš hlavní, že jsem mu zabil, to je on. No, vůbec jsem nechtěl před něj skočit, ale to nevadí. Hrám. Kill the extra target. 30 seconds remaining. Yes. Put the one. Extra time. New targets available.
O, soustředěnost plus akrobatické zabití, jo. Ty vole. To není možný. Dvě a... On? Asi ano. 30 seconds remaining. Kill the extra target. Ježíš. Ježíš. Pane bože. To je hardcore. 10 seconds remaining. Ty vole. To je těžký teď. 25 sekvencí je mimochodem. Nevím, jestli jsem to zmínil. 30 seconds remaining. Já si bodu asi nedám. 10 seconds remaining. Oh, já jsem to dal. Ježiš, takový štěstí. To dobře, já... 25 000 bodů. Ty vole. No, smrt. Medalíš. Ideál. Cože? Sakra. Máš to. New targets available. Kill the extra target. Ten cíl je důležitý. 30 seconds remaining. Extra target killed. Extra time. Další extra cíl. Zkusím. Kill the extra target. Extra target killed. Tak když bys nahrál ve dvou, tak bych řekl, že jeden by šel zabít extra cíl a druhej by šel normálně zabít normální cíl. 30 seconds remaining. New sequence reached. Extra time. Targets available. Sekvence 24. Civilian killed. Tak to se dá opravdu považovat za úspěch. Ty vole. Jsem nikdy nečekal, že se dostanu tak daleko, zvlášť když natáčím. Jsem Eilar přece. Který? Šťastný. Cože? Ne. Kill the extra target. Ty vole, ty uvidíš. No, tak tohle je docela špatné. Extra cíl. Extra target killed. Ne, poručí, poručí, poručí. Extra time. Ale ne, ne, ne. Není čas. Mám dostat bonus zajet, jo. Tak jako abych to dal klidně, ale... Ale problém je ten, že jet nemám. Je. Ho. To vůbec nevím, jak jsem udělal. New targets available.
Měl to druhý ještě. Ne, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Podle smrda, co zdrhá. To nedám. Cože? Ne. Ne. Kill the extra target. Your team reached sequence 24. Ne. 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 Ach jo. To má 25 sekvencí, já jsem ve 24. Ach jo. To mě tak mrzí. Vyznamenání. Ruda, co to je? Více vysemnásobných zabití? Tak já to chci ukončit. Jech jo, to mě tak mrzí. To mě tak mrzí. Nevadí, no. Rozhodně jsem se dostal hodně daleko. Udělal jsem 6 levelů, prakticky jsem si ještě nezahrál proti normálním hráčům. Co se dá dělat, no už s tím nic neudělám. Hodně mě to mrzí, že jsem nedosáhl ty 25. Chybilo hodně málo. Hrát to ještě s někým, určitě bychom to vyhráli. No ano, co se dá dělat, no. Tak to zkusím ještě někdy jindy. No, tak tím končí video. Díky, že jste se dívali. A snad mě to příště vyjde. Ahoj.